Tak, škodovkáři, vy znáte tuhletu Fabii a znáte i Michala. Nazdar, Michale. Čau, čau, čau. Čau. Hele, Michal tuhletu Fabii 1.4, 74 kW z roku 2000, tuším, ono je 2001-2. Takže už je to Young Timer. Tak jsme ji dráždili, na tom okruhu v Sosnoví. A řekli jsme si, že teda zkusíme Sosnovou ještě jednou a že se nám líbí, že to je prostě takový krásný civil a že jsme v podstatě docela nakopávali tam nějakým asijským 2 litrům nebo 1.8, co to bylo, že vlastně nás to baví a že chceme z tohohle civilu udělat prostě okruhový speciál, ale tak, že nakoupíme mlíko, Sunar, plíny, dovezeme rodinu na okruh, s autem si tam zazávodíme, uděláme pár drobných úprav, tak, aby to bylo za pár šupů, a pak zase s autem, s rodinou pojedeme domů. Tak a teďko, Michale, my jsme se teda vrátili z té Sosnoví, ty si auto složil z podvalu, a na co jsme přišli, co je potřeba udělat a co budeme s tím autem dělat dál? No, tak složili jsme to z podvalu, od té doby to hezky stálo a čekalo to na další akci. Nicméně bohužel se projevilo, že teď po dlouhém stání nám to nějak hapruje. Nechtělo nám to ani chytit. Sem tam slyšíme nějaký misfire, že to prostě kucká. Takže provedeme celkovou diagnostiku. Zjistíme, jestli je nějaká svíčka, jestli neodešla nějaká cívka, byť svíčky jsou tam nový. Takže uděláme nějaký základ pro ten motor, aby se nám to hejbalo. Bohužel nám odešla i baterka, takže to nemůžeme ani chcípnout teď. Nicméně to se vyřeší. Je to opravdu low cost. Já připomenu, že jsem to auto před rokem koupil v Hradci Králové za 15 000, takže... Jo. No a jelikož nám od půlky Sosnoví jsme jezdili jenom se zadníma brzdama, protože přední to vzdali. Což se nedalo, to se dalo očekávat, že přední brzdy to vzdají. Jo, ty jsou jako doopravdy. Máme i kotouče už připravený. A protože jsme si na jednom tréninku nevypli protiproklus, tak díky přibržování kolo jsme ty brzdy jako úplně spálili, že to vůbec nemá význam. Takže budeme dělat komplet brzdy, dáme na to správný rozměr kol. Ty kola nás jako hodně brzdily, doopravdy hodně, protože ty tam máme klasickou oktávku 195, 65, 15. A ten motůrek prostě nemá krouťák. Takže... Jasně, takže půjdeme do menších kol. Půjdeme do menších kol, aby jsme tu výhodu těch 2 litrů, co nás tam drželi a vůbec nás nepustili, aby jsme je předjeli, tak vyřešíme trošku jako správnýma kolama. Nějaká kosmetika, aby se nám to trochu líp líbilo, nějaký salvetky a... Hele, my ještě jsme vlastně řešili, že bychom možná zkrátili cestu vzduchu, že jo? To možná jenom sundáme filterbox, ne? Hele, upřímně, zatím jsem to neštudoval. Nicméně tady je teplý sání, který vlastně standardně saje odsaď. Jo? Je tady taková klapka, která ještě saje od vejfuku. Tu už někdo jako profesionálně zaretoval vrutem, takže to saje jenom odsaď. Takže je to dobrý. To teplý sání tam jako úplně nemáme, ale byť furt je to v tom motoru, takže od té klapky bych to chtěl natáhnout někam jako sem, uvidíme, nemáme si takové zkušenosti, jasně, protože jasně. Já jsem naftovej. Jo, tomuhle projektu tvýmu se ještě dostaneme, ale dokončíme teda ten náš plán, co bychom rádi teda, takže prostě bychom chtěli nakopat 2 litrům prdel s touhle 1.4 a uděláme pro to maximum. A zároveň, aby to nic nestálo. No, takže, to minimum, že jo? No, je to úplně jednoduchý. Příště, až budeme závodit, tak vyndáme povinnou výbavu, protože to je tak 20 kg. Já se do té doby pokusím zubnou taky 20 kg, aby to trochu jelo. No a já si myslím, že to půjde, ale jako... Jasný. Nebyli jsme úplně tak marní, ten chlapík s tou Toyotou, doufám, že mě vidí, za to, že jsi mě nepustil, jsi mě fakt jako naštval. Protože jsme na tebe jako v těch zatáčkách fakt měli, jo? Jo. Takže tohle to je náš potenciál a teď, protože se přesouváme i s naší činností do toho Youngtimeu trošku, tak teď mi řekni, tadyhle o tom tvým merglu. O co jde? Co se tady stalo? Tak tohle je jako hodně velký punk, jo. Tohle auto jsem koupil od jednoho borce, co s tím odjel Gumbalkán. Bylo to koupený za účelem pouze motoru.
který jsme chtěli dávat do patrola, jenomže bohužel patrola mi paní neprodala. Ten dál hníje na trávě, protože jsme se nedohodli. Tak jsme se rozhodli takovou cestou zábavy, kdy prostě dokud to mělo technickou, tak jsme si s tím fakt jako užívali hrozný pekla. Já myslím, za svý mluví ten vejfůstý kapoty. Tak, tak, já myslím, že teď už bychom ho mohli nadlábnout, protože důležitý věci k Fábii jsme řekli. A vlastně tohle to je věc, tohle to bude jenom taková ochutnávka teď, protože my určitě budeme točit videa o Youngtimerech a tohle to já za Youngtimer považuji, i když teda samozřejmě jako tohle je prostě, hodně uchylný Youngtimer. Tohle to je uchylnost, to není Youngtimer, ale to auto v podstatě tím věkem a tím, co to je zač, tak by jako ten Youngtimer mohl být, protože my se snažíme, aby ty auta jako měly nějakým způsobem život a aby lidi si jich trošičku vážili víc než jenom jakože starý auto. Je to přece jenom kus techniky, který je v tomhle případě dokonalej. Takhle no, to vážení já bych s tím jako tak nepřeháněl, protože tohodle auta si zatím nikdo moc neváží. Ne, tak tohodle konkrétně ne, ale řekněme tohodle typu auta. Jo, mám doma ještě další dva tyhle z ty moc hezký kusy, které jsou skvělý. Tohle auto je zajímavý tím, že je v tom legendární motor OM606, to znamená 24-ventilový turbodiesel komůrkáč, který jako různý firmy dokážou dohnat do opravdových nesmyslů, kdy standardem je klidně 400 koní a 600-700 Nm na relativně sériových vnitřnostech, což je jako docela úctyhodný, protože moc moderních motorů, krom M57 od Bavoráku, to jako nezvládá. A nehledě na to, že tohle dokáže jezdit bez jakýkoliv řídící jednotky. Vysloveně teda tohle ne, protože to je elektrický ovládaný čerpadlo, ale normálně ty borci, co z toho dostávají ty hromady koní a newtonometrů, tak to mají přestavený na klasickou mechaniku ze 124, kde posílají někam do Švédska nebo do Finska čerpadla, tam je nějaký borec, který to umí naladit, na opravdu je nesmysl. Jasně, takže teď se podíváme teda, nadlávni to a tím skončíme tohle video, aby jsme ukázali začeto loket. Je to teplej start, tak to bude takový trochu smutnější, tohle auto má hodně na to. Tak, takže já si myslím, že jako bude hodně co točit. Máme spoustu nápadů, spoustu příležitostí a hlavně máme na to velký nadšení. Takže snad už se jenom s divákem rozloučíme. Ahoj. Ahoj. A trošku zaházej tady trošku ty trny, ne? No, takhle tam nahoře. Dobře, tak já vám udělám střih a nahoře něco zahážeme. Mějte se a sledujte další díly. Ahoj. Ahoj. A končí. Končí! Takže já mám dělat co? Já mám zařadit zpátečku, dát plný knedlík a až zatroubíš, tak pus zapnu brzdu. Přesně tak. Dobře, no tak jo. Tak já... A ještě někam nastavím telefon. Jo. Rovnou budeme natáčet. Takhle funguje živý natáčení pruseru s Youngtimerama bomba. Protože jsem malej, tak si posuneme sedačku dopředu. Tady máme Michala, který tamhle rozstavuje mobil. A tady se zařadíme zpátečku a budeme čekat.
Víš, já jsem dal ten telefon. Ne. Tak jo. Tak nebo dali tam nálepku. Patří do rodiny. Mám jí rok. Přes rok. A ještě jsem jí nedal nálepku. Takže škodovka s příběhem. A je tam. Tak čau.